kandidát číslo 4, Richard Tarik. Zahoutání 1-0. Čas 5.10. Prvou přednášku Václav Fidelíste s číslem 9, David Pesej na 2 minuty za faul v kolem. Domácí hrají kolem košů.
číslo 3, Jan Hlubačka. Samotání 2-0. Offside.
přihlášení na Cefíně místě s číslem 4, Jirka Kukanej, na 2 minuty za Vysokou Hůru. Thank you.
čas 17.54. Druhou přednášku má ze studenta s číslem 24 Martin Hudec na minuty za vysokou hru. Thank you.